frajer, jak jede s manželkou k moři a teď plavou v těch vlnkách a chlap se rozhlídne a ženská nikde ne. Šlape vodu, kouká, kde je, vyplave na břeh, nahlásí to na policii, to je ve 3 ráno. Prosím, kde je tam? Policie, prosím vás, otevřete. Máme pro vás 3 zprávy. A jedna je špatná, jedna dobrá, jedna výborná. A jaká špatná? Ve 3 ráno moře vyplavilo tělo vaší ženy. To je strašně. A jaká je ta dobrá? No, bylo na ní asi 20 kilo krabů a 3 takové langusty. A říká, no a ta výborná, zítra jde milovit znova.